jak je zasněžená. A já jsem se zasnil. Tak nádherně jsem se zasnil a zaspomínal jsem si na tu Prahu a na to Česko, jak tam teďka je sníh, tady na Srí Lance nic, víš. Já vím, no, to jo, to jsem si taky říkala, že ti to bude líto. No, je mi to líto. Ale tak my jsme tady dneska v dobré náladě. Jestliže už nás lidi vidíte, já tady dám odkaz. A pokud nás už vidíte a slyšíte, tak my vás tady srdečně vítáme společně s Annou Hogenovou, filozofkou, profesorkou. A vy víte jistě, že jsme dělali v minulosti rozhovor také autorkou, abych nezapomněl. A my jsme dělali rozhovor nedávno, nebo už to bylo takové 2-3 měsíce, viď? Už to bude další čas. Chvilku to je, ano. Už to je. A já jsem se rozhodl pozvat právě Anu na téma dobro a na téma, nebo na témata, která vás zajímají teďka ke konci roku 2022 a které jsou z mého úhlu pohledu velmi smysluplné. Takže my vás tady všechny srdečně zdravíme a vítáme vás. Já jsem se pokusil tady ozdobit kikinu, můj satelitní přijímač. To je totiž, já to chytám internet, víš, tady. A vypadá to spíš jako kdybych byl, jako říkám, já jsem to říkal třeba jako nějaký psí obojek nebo něco, no. Ale já jsem chtěl trošku sem dát vánoční té energie, tak tady máme ozdobenou moji vlasovou něco a myslím si, že ty Vánoce jsou pro nás, pro všechny, ano, takovým symbolem, takovým velkým symbolem. Jak ty vnímáš, než se pustím do otázek od lidí, je jich teda dneska 12, přátelé, položili jste nádherné otázky, budeme se bavit o laskavosti, o hodnotách, o smyslu, tak než ti je položím, co si lidi přejí slyšet, tak jak ty obecně vnímáš Vánoce? Co pro tebe znamená tohleto období? Vzpomínáš? Máš nostalgii? Nebo připadá ti to přirozené, ten vývoj? Vánoce, to je vlastně vzývání noci, o které my v té filozofii vždycky říkáme, že noc je vznešená a den je jenom krásný. A ta vznešenost té noci je v tom, že je tam tajemství a před tím tajemstvím člověk si musí udržet takovou distanci, nesmí chtít to tajemství zrušit tím, že se hrozně přibližuje k tomu tajemnému, ale stojí opodál a prodlévá a čeká. A tohle čekání je hloubením toho člověka. On v té chvíli utíká od té každodennosti, která ho dusí neustálými úkoly, které mu podsouvá jako nevyhnutelnou podmínku dalšího života. Je to tedy zastavení a je to něco, co není jenom krásné, měč krásno patří ke dni a vůbec to ani není veselé, jak se všude říká, veselé Vánoce. To tak vůbec není. Ty Vánoce jsou posvátné a to tajemství je ono posvátno, které k sobě necháme v tento čas přicházet, jak ono samo chce. A my to posvátno chápeme jako, to je teď mluvím o fenomenologické filozofii, tam je to posvátno chápáno jako naprostá nezištnost, která neznamená jenom to, že dáváme věci druhým, aniž bychom chtěli, aby oni nám něco vraceli. Ale ta nezištnost je také v tom, že sami sebe nepokládáme jako důležité bytosti, ale že se zase nezištně vracíme do toho dětského věku, kdy jsme dokázali mít tu čistou radost, která ale je něčím, co je dneska téměř nedosažitelné. Jo? Čili pro mě Vánoce jsou stromy, smrky, které jsou tady kolem naší chalupy, ve které teď právě sedím a dívám se na ně z okna. Jsou to hvězdy, které jsou nádherně vidět v mrazivé noci, až tady nejsou žádná světla. A je to ta velebnost té noční oblohy s těmi stříbrnými hvězdami, kdy cítíš, protože jsi sám a já tu jsem sama, cítíš tu velebnost a cítíš to tajemství. A to je pro mě ta posvátnost, na kterou se vždycky hrozně těším. To jsou pro mě Vánoce. Přátelé, napište nám i vy, co jsou pro vás Vánoce, do komentáře. Schválně. Napište nám, podělte se o to, jak to cítíte vy, a jestli třeba na něco vzpomínáte více, na něco méně. A budeme také rádi za sdílení dál. Pokud chcete přenést tuto dnešní atmosféru tohoto rozhovoru a jen se tak chvilku zamyslet a být, anebo jenom cítit, tak jste tady všichni vítáni a moc vám děkujeme. A já jdu teda na otázku od lidí pro tebe. A je tady první otázka. Co je to láska? Co je to láska? Co je to láska? To je něco. Láska není jenom cit. To je, řekla bych, zjednodušení, které nacházíme i v psychologiích. Je to, řekla bych, naprosté darování sebe samého tomu, koho milujeme, a znamená to vlastně, že tomu druhému se otevíráme s obrovským rizikem, že nás odkopne třeba. Ano, s obrovským rizikem, že nás bude třeba někde zesměšňovat. A přesto jdeme do tohoto darování sebe sama tomu druhému i s tím rizikem, proto je tam to posvátno v té lásce. Znači je tam nezištnost. Ano? Tam se prostě člověk daruje, jako to dělal Ježíš. Ano? V tomhletom je to úplně to samé. A my v té filozofii máme ještě něco navíc, že pokud dokážeme toho druhého takto, jak si obdarovat sebou samým s rizikem, že nás nepřijme, a my víme, že budeme potom smutní a budeme se trápit, tak se stane to, o čem jsem mluvila už mnohokrát, ale nevadí, budu to opakovat, že když se tomu druhému takto oddáme, takto darujeme, tak se stane ten zázrak, který ta láska má ve své podstatě. To jest, že se v tom druhém potkáme. My najednou jakoby jsme byli dvakrát. V sobě samém a v tom druhém. A protože to nejkrásnější na světě je cítit, že jsem, že bytostně v této chvíli na tomto místě jsem, že soupatřím s touto chvílí, s tímto místem k tomu celému kosmu, tak je ten člověk plný toho bytí a toto je to pravé štěstí. Čili pravé štěstí je, když cítíš, že hrozně moc jsi, a to je možné jenom tímto zázrakem, kterým ta láska je. Ta je opravdu zázrakem, jak jsem také už mnohokrát říkala. To není vidět očima. To není jenom cit. To sebedávání je prostě darování celé té bytosti. S velkým rizikem. Bez toho rizika to nejde. A to právě dnešní lidé vůbec nechápou. A je to škoda, protože pak se k ní nikdy nedostanou. To je tak všecko, co bych k tomu mohla říct. Krásné, děkuji. V čem vidíte smysl Vánoc? Není to už jen nekonečný konzum bez kontextu? To je také krásná otázka, ano. Dnes už je to většinou, ale ne u každého. ale velmi často je to konzum bez kontextu. Tam je důležitý ten kontext. To je to tajemství, které očekáváme, proto je to advent, je to přicházení toho tajemství a člověk žije v napětí v tom adventu vůči tomu přicházení a jenom z napětí toho, co jak si prožívá, se pak rodí ten, to není také pocit, ale rodí se ta sounáležitost, řekla bych s tím kosmickým celkem, která je něčím, co z těch Vánoc dělá posvátnost, svátek, protože prožíváme jiný čas, my v teďkosti, v tom teď, jakoby do sebe usebereme celý ten kosmos, všechny lidi. A ta soupatřičnost nás samých s tím světem je najednou něčím jednoduchým a my cítíme právě tu radost, že jsme, protože moc dobře víme, že bychom taky mohli úplně klidně nebýt, jak se ukazuje z té současné politické situace, která nás k té válce tak jako rychle připravuje, že to snad ani, že se mi to snad asi jenom zdá, že to snad ani nemůže být pravda. Ano? Čili Vánoce opravdu jsou posvátností nezištnosti. A pokud se ty Vánoce připravují jenom pro zisk, což dělá ten pragmatický biznismenský svět, tak jsou to jenom kulisy. To není to ticho, které nás dostává v tom přítomném okamžiku do našeho dětství, nechává k nám přicházet naše mrtvé babičky, dědečky, maminky, tatínky a najednou je člověk celý, nikoliv jenom množina funkcí, která od něho je požadována v zaměstnání a společenským pobýváním a je šťastný. Takhle šťastný by měl být člověk hrozně často, až pak by nebyl nemocný. Ano. A ten člověk, co psal tuto otázku, má pravdu, že ten pragmatický svět, a vy víte, že dnešní politikové to jsou jenom pragmatici. Tam už není nic, co by bylo nad tím. Tak ti nám připravují přesně to, že se z těch svátků stávají jenom s prominutím hodně jídla, strašně moc dárků, hrozně moc peněz k tomu, aby mě nikdo nepomluvil, on mi dá toho, já mu dám tohle. Pro ženy to bývá obyčejně období, kdy onemocní, protože všechno musí uklidit, všechno musí napéct a tak dále. A to, co je to nejpodstatnější, to je to usebrané uvlastnění, které je v tom domově, u toho ohně, tam chybí. A to je, to není jenom škoda, to je, prostě takový tragický moment té moderní doby. Děkuji ti. Další otázka. Jsou křesťanské hodnoty už přežité, nebo právě naopak? Ty křesťanské hodnoty právě jsou v té nezištnosti. A v postavě toho Ježíše, který dokonce, i když byl Bohem, tak se stal člověkem, aby mohl přinést to nejzákladnější, což je zázrak té lásky, která je hodnotou nade vše. A ta se samozřejmě nestrácí, akorát se rozmělňuje a je překrývána právě tím konzumem a neustále tím, co mě tolik irituje, když na každé pohlednici napsáno Veselé Vánoce. Vánoce jsou pohroužením do ticha. Do toho času, kdy v přítomnosti je celá naše minulost, ta podstatná minulost. Ale také se z té přítomnosti otevírá ten svět tak, že cítíme, že nejsme žádné subjektivity, které stojí před nějakým objektem, jak je tomu v dnešní vědě třeba. Ale že člověk že soupatří se vším, a proto ten stromeček, který jakoby roste vzhůru k tomu nebi, a ten růst a všechny ty větve jsou vlastně modlitbou a jsou vlastně něčím, co se nám vytratilo z našich životů, protože žijeme neuvěřitelně rychle. Všichni jakoby závodí o naši pozornost, podsouvají nám tragické momenty anebo něco jiného, abychom jaksi nebyli u sebe samých. Ale pokud člověk nežije z vlastního základu, není u sebe samého, nežije z toho nejvlastnějšího, tak je ztraceneček. Opravdu je ztraceneček. A moc se o ty ztracenečky nepečuje, protože ten konzum, to je teda hydra. Ano, to je hydra. A líbí se mi, Tomáši, že utíkáš z toho, že to celou bytostí cítíš. To není jenom cítění, to je celkový existenciální vztah k tomu, jak se dnes žije. Čili tohleto bych asi zase k tomu řekla. Křesťanské hodnoty, neříkejte hodnoty, víte, ta hodnota je u nás ve filozofii dneska pochopena také jako zboží, jo, které používají ti politici k tomu, aby byli zvoleni a tak dále. A má to vlastně jenom značku toho zboží. Ano. Ale ty křesťanské ideje, ta křesťanská idea lásky, to nemůže umřít. I kdyby doví, co se proti tomu dělalo. To je přesně ten počátek, který se v tom člověku, v tom tichu, v samotě a uvlastnění vždycky znova zrodí, když nechá to ticho na sebe přicházet. A to je to zvroucnění, kde se tato idea pořád bude rodit a vždycky poprvé a vždycky naposled a bude se rodit u každého tak, jak to odpovídá jeho vlastním možnostem a nutnostem. Čili se z toho nedá udělat nějaký zákon pro všechny stejný, je to vlastně, jako by člověk dostával darem sebe samého, protože k tomu zvroucnění si dochází vlastní cestou. Jenom vlastní cestou. A tato vlastní cesta mu musí být dovolena. On musí mít na to jak si čas, nesmějí nás ti magdhábři tohoto světa nepovedeného v současné době, nesmějí nás pořád jakoby od sebe samých odtrhávat, abychom vlastně sloužili jejich cílům. Ano? Čili to je tak nějak, co bych k tomu řekla. Moc ti děkuji. A já jdu na další otázku pro tebe. Dobro. Jak se vytrácí a jak se naopak vrací do společnosti a lidských srdcí? Dobro, to je nádherná věc. To je také idea, kterou Patočka píše s velkým I a myslí ideu dobra. A říká, když se proti tomu dobru bojuje, proti té ideje dobra bojuje, tak na chvíli to vypadá, že to dobro se musí zlikvidovat, ale nakonec po určitých někdy i tragických peripetiích dojdeme k tomu, že ten boj proti tomu dobru byl ve skutečnosti novým zrozením toho dobra. A že se to prostě nedá zabít, to dobro. Až to dobro je vlastně to bytí, které samo není vidět, dá se jenom myslet a jenom člověk má tu schopnost dostat se myšlením k tomu dobrému. To dobré se ukazuje například prostřednictvím smyslů v krásnu. V krásnu. Krásno je smyslové vyzáření dobra. A proto se člověk má otevírat krásným, jednoduchým věcem, že tím způsobem je v přítomnosti toho bytí, které je tím nejvyšším dobrem. Kdyby totiž to bytí nebylo, tak nejenže nebude nic, nebude ani to nic. To se nedá představit. Pokud se snažíme třeba toto si představit, tak nás začne bolet hlava. Ano, to je těžká myšlenka jako hrom. Čili to bytí je dobré a proto ten Platón na otázku, co to je ta idea dobrá, odpověděl, že je to něco, co dovoluje všem věcem vstoupit do svého tvaru, jevit se, ale samo to dobro není vidět. Ano. Já už jsem tohle taky mockrát říkala. A ti studenti v té akademii tomu našemu Platónovi odpověděli, no tak je to světlo. Platón řekl, no, teď se zatvářil a chvilku jako mlčel, aspoň tak si to představuju, že i to světlo musí vstoupit do své jaksi platnosti. Ano? Čili to bytí je něco, co dovoluje, aby byly stromy, světlo, pravda, aby byly kameny, aby byly otázky, odpovědi, všecko. Ano? Čili tohle je to nejvyšší dobro, ke kterému se dostáváme tím myšlením myšleného anebo vírou. Ano? Ale to dobro, které je ve společnosti a v našich životech, to je trošku jiné dobro, i když zjevuje se a ukazuje se z toho nejvyššího, jinak by to nebylo možné. Dobré je to, co se dostane do své hranice, které se říká míra. Ano. A když ta míra je překročena, tak to dobro se mění ve svůj opak. Ano. Čili když budou machthábři mocní tohoto světa, budou ty lidi příliš dusit, tak pak nejde to dál vydržet, než se všechno zhroutí. Čili dobré je to, co má svou pravou míru. Je to v jídle, v pití, je to ve sportu, je to v učení, je to v rozhodování o druhých lidech, je to úplně ve všem. Ale ta míra je hrozně těžko poznatelná. A k tomu potřebuje ten člověk nejenom logiku, a metodiku vědeckou, které se říká M17+, ale k tomu potřebuje mít v sobě vroucnost. Potřebuje mít v sobě filia, to je ta láska k pravdě, láska ke spravedlnosti. Nejde to jenom pragmaticky, prakticky, matematicky, logicky, prostě tak to nejde. Ale dnešní politici si myslí, že jedně tak bude dobro na světě. Nebude. Nebude. Ano. A taky není. Čili ten člověk musí být vzděláván a kultivován tak, aby v tom kulmen byl, v tom vrcholu toho svého vzdělávání, věděl, že toto kulmen, pokud se přehoupne výš, tak se mění v něco nebezpečného. Čili když chce třeba ten businessman pořád vydělávat víc a víc, a my víme, že on nemůže nechtít vydělávat pořád víc a víc. On musí chtít, než ho sežere ta konkurence. Tak tenhle svět není v pořádku. Ano? Není v pořádku. A je třeba si to přiznat, i když to trošku bolí. Ano? Stejně jako ten sportovec, když tu míru svou jakoby přestoupí, no tak přijde o kolena, přijde o, já nevím, praskne mu achilovka, ano? Prostě nejde to. To dobro ve světě, to není jenom pragmatično, to je to, co je užitečné. To dobro musí být tím, co je nezištností. A to ti lidé dole musí cítit. Nestačí jim říkat, všechno jsme udělali proto, abyste se měli dobře. Oni to musí nejenom jaksi logicky si nějak představit, ale oni to musí cítit bytostně. A pokud to necítí bytostně a ještě se jim nadává, tak je to zlý. Děkuji ti. Sledujete rozhovor s filozofkou Annou Hogenovou a toto je takový, řekl bych, vánoční speciál s přesahem do nového roku samozřejmě, protože se zde bavíme o tématech, jako je dobro, laskavost, ticho, a proto vám moc děkujeme za sdílení dál, protože myslím si, že tyto rozhovory si zaslouží naší pozornost, obzvlášť v této době, a oni bez vaší podpory a sdílení se nešíří tak snadno jako ta kontroverzní témata. Takže já vám chci opravdu poděkovat za sdílení dál, že nám pomáháte. A já mám další otázku pro tebe. Moc ti děkuji za tvé odpovědi. No, jak člověk zaprodá svou duši a jak si ji může vzít zpět? To je nádherná otázka. Já bych tady trošku, a teď nevím, jestli jsem už to neříkala, říkala jsem to už také v mnoha videích, zaprodat svou duši je možno velmi lehce. A dokonce i z dobrých cílů. Víte, ti magdhábři, oni nemají žádný celkový smysl toho života. Oni mají jenom cíle, ke kterým si tu cestu dláždí těmi marketingovými přístupy a logikou, ale jim chybí celkový smysl. Dnešní vzdělanec nemá celek bez marga, nemá smysl celkový. Což je, řekla bych, největší chyba současné doby. A ten Raskolnikov, jak já vždycky, Dostojevský, že jo, nádherný filozof, Raskolnikov chtěl pomáhat křivičnatým dětem v Petrohradě v první polovině předminulého století. Byl to matematik, A tak si udělal plán, že ty děti, které mají tu tuberu a křivici v tom Petrohradě, potřebují peníze, aby se najedli a oblékli. A protože v domě bydlela jedna stará zlá žena, která byla nesmírně bohatá a nesmírně lakomá, a on ji považoval za veš v tom světě, tak udělal jednou to, že si vymyslel plán, že ji zabije a ty peníze dá těm dětem. No. Taky se to stalo, on si sekiru nějak zašil do svého kabátu, přišel k ní, zabil jí, vzal jí ty peníze a když odcházel z toho bytu, tak tam přišla do toho bytu její sestra. A takže mu nezbylo nic jiného, než zabít i tu sestru. A teď přichází domů s těmi penězi a najednou zjistí, že zaprodal tu duši. Že totiž nezabil jenom tu ošklivou bábu, která byla lakomá a nikomu nepomohla, i když mohla, ale že tím, že zabil tu ošklivou ženskou, takže zabil v ní člověka, ale když zabil v ní toho člověka, tak zabil ho i v sobě. Jo? A najednou pochopil, že zaprodal svou duši. Jediná cesta, jak z toho ven, je přiznat si tu pravdu, která bolí, která je děsivá, vydržet to hrůzné, prodlévat v těch pochybnostech, vydržet v tom a zkrátka, jako když si to člověk přizná, tak se a prodlévá v té hrůze, že ztratil tu duši. A když v tom vydrží, tak je mu možné odpustit. Jo? Je mu možné odpustit. Ale je to hrozně těžká součást života, na kterou dnešní člověk, který si vlastně představuje, že žije jenom proto, aby si užíval, tak tohle je pro něj něco, co se vůbec nedá pochopit. Ano. Ten život, ten pravdivý život, prožít ten život pravdivě, říká Patočka, to je ten nejvyšší výkon vůbec ze všech výkonů sportovních, vědeckých, ale nevím jakých. Psal o nich Čapek, ano, to byli ti malí lidé, ano. A je to něco, co se dneska už zase neučí. Dneska každý chce být nejlepší. A patřit do těch nejlepších lidí. Ale prožít ten život jako poctivě znamená nechat k sobě docházet to, co je smutné, co je jak se nepřebíjet to pozitivním myšlením a vyráběním energií. To je blbost. Ano, to je blbost. To, jak to přebíjíte, tak to vám veme víc životní energie, než kdybyste k sobě pustili to, co k vám přichází teď z toho, my tomu říkáme Dasein, z toho tubytí, z toho, co je kolem vás, z toho celého světa. A to, co k nám přichází, je vždycky trošku smutné. A vždycky v tom smutku je i něco jako žalování, kdy jako žalujeme, proč je to tak smutné. Teď my jsme nic neprovedli, proč je to tak smutné. Ano? Tohle patří do života, každýho z nás. A předtím se nedá utéci. Jen se to dá přebít, já nevím, alkoholem nebo já nevím, jakýmkoliv způsobem, jo? Láskou k sobě samému, že jo? Sobectvím nebo a tak dále, to znáte určitě. Čili je třeba ten život žít pravdivě. A tím pak i ten Raskolnikov nakonec dochází k tomu odpuštění, dochází k té pokoře, řekne na sebe, co provedl, na policii je odsouzen a nakonec je na Sibiři, kde si odpykává svůj trest a dochází tam opět k vyrovnání. Ano? Má s sebou tu Soňu, která ho má ráda a tam dochází vlastně k tomu odpuštění. Je to možné. Hm? Děkuji ti. Elis Pisklavá se ptá. Svět politiky zneužil dobro ve smyslu chápání, kdy lid nerozezná, že byli oklamáni ve smyslu dobra. Jak jim otevřít mysl? Například tak, jak to děláš, Tomáši, ty. A i když digitální demence podle mě roste geometrickou rychlostí, jak vidím kolem sebe v tom uvažování, tak přesto je ta digitalita v tomto dobrá, že otevírá horizonty smyslu, které tomu současnému člověku docela tragicky chybí. Otevírá ty horizonty tak, že probouzí chybění toho celkového smyslu v těch, kteří naslouchají takovým věcem, co děláš ty, Tomáši. Ano. To naslouchání není jenom prodlévání v tom daném čase. Ty myšlenky se rozprostřou v myšlení toho člověka a dlouho nemají žádné mladé ty myšlenky. Nač to, co je podstatné, se vždycky rodí a rození vždycky má nějakou těhotenskou dobu. Ano? Ale ty začínáčky, kterými otevíráš ty lidi, tak ty v nich velmi, řekla bych, v ten správný čas, který vzniká z nějaké situace, do které ten člověk je tím životem uvržen, ve správný čas se mu smysl těchto začínáčků najednou objeví, rozroste a proroste celou tu lidskou bytost. To je jediný způsob, jak se dnes může na člověka v tomto dobrém smyslu působit. Už to nebude revoluce. Než se ti revolucionáři dohodnou, jak to budou dělat, tak budou už sedět v base. Ano? Ta rychlost v tomto smyslu je neskutečná. Ale dá se jenom otevírat ta duše každého jednotlivého člověka, čemu ten Patočka říká radiální způsob. Jo? Že vlastně to je ta péče o duši od těch starých Řeků, která se táhne celou tou Evropou do dneška, že se musí ta duše toho člověka otevřít pro napětí otázky, která v té duši pak přebývá a roste si vlastní cestou u každého člověka, až nakonec se ti lidé sejdou u toho jediného, což se velmi často objevuje i na těch demonstracích. Ano? Ano? Čili to je dneska, bych řekla, jediná možnost. Dneska i ta kultura je plánovaná. Je to v podstatě biznis. Jo, dělají se ty pořady v té televizi tak slabomyslné, že si máte pocit, že ti lidé, co vedou tu televizi, že snad ztratili hlavy. Ano. Ty seriály To snad píše někdo těsně před tím, než začnou hrát. Jo? Prostě děsivý. Ta kultura má kultivovat, zušlechťovat lidskou duši, otevírat ho pro horizonty, které jsou mu dodnes zastřené, které mu nejsou otevřeny. Ti lidé, naši, Češi, to jsou chytří lidé. Tam jenom se ti lidé neotevírají pro ty vyšší možnosti, které v nich doutnají, ale. Ano. Takže to stačí jenom trošku podpálit. Díky ti, Tomáši. Rovněž děkuji. Další otázka pro tebe. Petr Křivan. Systém je nastaven pro elity. Je možnost pro lidi, aby si dokázali poradit i bez vlády? Každý sám za sebe, ale bez zlých úmyslů? To je teda... To je otázka. Ten život je dneska složitý protože naše budoucnost je předem naplánována, vypočítána. A my jenom do těch systémů vypočítaných vstupujeme jako loutky, které hrají předem předepsanou roli. Tohle je nejvyšší bolest současného světa, kterému se říká Abendland. To je ten západní svět. A proto se třeba Indové, anebo Číňané, anebo ty to vlastně znáš na té Srí Lance, kde teď právě pobýváš, ti lidé možná už jsou taky v tom geštelu, jo? Ale přeci jen jako cítí, že jim ten západ něco bere. Ano? Bere jim tu možnost, že mohou oni žít vlastní budoucnost. Ne tu předem naplánovanou, vypočítanou, tu předem jaksi předrozhodnutou. Ano? Já proto, když slyším ty politiky, jak říkají, že musíme na to jít systémově, tak z nich na mě jde husí kůže. Ano? Až nevědí, co říkají. Ten člověk potřebuje cítit bytostně, že jest, a ne, že hraje něčí přiblblou roli. Ano? A ještě přitom má strach. Tak, já jsem teď akorát něco četla. Čili, aby člověk se vyvázal z toho geštelu, což je ta předvypočítaná, objednaná budoucnost pro každého z nás, aby se z toho vyvázal, musí umět z toho vystoupit. To bys uměl říct líp ty než já. Jo? Vystoupit z toho sevření, toho marketingu, který je dneska politický a všechno možný, a k tomu je zapotřebí odvahy. A když má někdo odvahu, tak musí žít z vlastního pramene. A když někdo žije z vlastního pramene, tak ten vlastní pramen v sobě musel potkat. Ten, kdo ho v sobě potkal, ten musel prodlévat v neřešitelnostech, dokonce bych řekla v hrůzách, v hrozných tísních. Jinak se k tomu vlastnímu prameni vlastně nedostane. A když potom žije z vlastního základu, tak je možné, že dokáže žít i v tom geštelu poměrně svobodně. Ale není to zadarmo. Není to zadarmo. Ano. Sledujete rozhovor s Annou Hogenovou, bo povídáme si na témata, která vás zajímají, především teda tím nosným pilířem je dobro. Je tam i mírně v reflexi politika, vlády, to, co se dneska děje, co cítíme každý z nás, ale povídáme si o tom v laskavém duchu a děkujeme vám za případný odběr, pokud se tady poprvé, protože pro vás máme další rozhovory. A jdeme na další otázku. Já bych tady mohl vyprávět a samozřejmě krásně to tady s tebou procházím a prožívám, protože všechno, co říkáš, tak nějakým způsobem si odžívám, nebo mám i odžito, ale dávám prostor dneska teda hlavně otázkám od lidí, které jsou velmi zajímavé. Jaroslava Magdalová. Proč se v této době pokřivují názory na výchovu mladé generace? Ptá se. No, to je nebezpečná odpověď na to, ale já vám ji řeknu. Protože je zapotřebí postavit ty mladé proti starým. Ono se vám to nebude zdát naprosto jednovhledné a pravdivé. Ale bohužel ta společnost se stává manipulovatelnou, když se postaví mladí proti starým, ženy proti mužům, menšiny proti většině, když budou mezi lidmi v té společnosti bubliny a nevím co všecko. Ano. Když se nebudou ti lidé setkávat v tom smyslu, který všechny ty mladé, staré, ženy, muže, většiny, menšiny, když se ti lidé nebudou setkávat v tom osmyslnění, které je celkové, tak se ta společnost bude drobit. To drobení bude znamenat to dividé, rozděl, a potom panuj, divide et impera. Tohle to je pravá podstata toho, proč se ti mladí, kteří znají dobře třeba ten digitální svět, jako tím právě cítí jako povznešení nad ty staré, kteří tomu ani nechtějí rozumět, že jo, většinou. A to je od sebe odděluje. Jo? Muži, ženy, to ženské se někdy staví tak militantně, až je mi to proti srsti. Ano. Totéž se děje s těmi menšinami, které jsou třeba ze sexuálního hlediska nebo z jiného hlediska, to je úplně jinak, jedno. Zkrátka se ta společnost drobí a ti lidé najednou ztrácí celkový smysl, který propojuje všechny lidi na světě. Jo? Podívejte se třeba na olympijské hry, které byly udělány proto, aby si všichni lidé na světě mohli porozumět skrz tělesné střetání, které je tím nejčistším dialogem mezi lidmi, protože už v těch starých olympijských hrách ten, kdo zvítězil v tom závodu, v tom střetání s tím druhým, byl nejčistší a jen ten nejčistší mohl zapálit obětní plamen pro poctu bohů nahoře, na Olympu. Ale i ty olympijské hry se stávají politickými. Stávají se něčím, co má těm magdábrům sloužit. A ono to tak opravdu je. A jak je to s těmi olympijskými hrami, tak je to úplně i s každou společností v tom Abendlandu. V tom západním světě, chcete-li. Ano. Čili jakmile chybí celkový smysl pobývání lidí na světě a jsou jenom cíle, pragmatické cíle, které mají vždycky sloužit něčemu, co skrz lobbysty bylo vlastně založeno nějakými magdábry v pozadí, tak to bude špatně. Ano, tak to bude špatně. Čili chybí tomu myšlení ten nadhled, který má ten člověk, jenž jak si umí prodlévat v tom nepříjemném, i v tom tragickém, i to tragické patří do našich životů. Je to člověk, který umí k sobě pustit tu tesknotu, to obžalování, které cítíme někdy, když jdeme po cestě, kde jsou stromy bez listů, protože je zima a ty větvičky také jsou jako výčitky k tomu nebi, jo? Že se tu něco děje, co zrovna je smutné, čili ty smutky k sobě nechat přinést, přistoupit, nechat se jimi jakoby prostoupit a žít vlastně pravdivě. To znamená z toho vlastního základu. Jakmile ten celkový smysl toho pobývání, toho planetárního lidstva bude chybět a bude nahrazován jenom těmi prospěchářskými, pragmatickými, politickými cíly, za kterými jsou jenom prachy a moc, tak bude zle. Všecko to záleží na vzdělanosti, která nemůže být jenom pragmatická, jak si to představuje i Karlova univerzita. Ano. To jsou v podstatě, ty důsledky budou dost strašné z toho. Ano. Čili potřebuje mít ten celkový smysl. A pak to bude dobré. Ale k tomu se člověk dostává tím, že do toho vrůstá. To se nedá nadekretovat. To se dá jenom rozhovorem v lidech otvírat, stejně jako když já tady na té chalupě každý ráno zápasím s tím, abych zatopila. Ano, ten oheň v tom člověku musí být laskavě, s vroucností. Víte to slovo vroucnost? Má v sobě tu vroucí vodu, těch 100 stupňů. Jo? Tam je to, ta opravdovost toho dialogu musí v sobě mít tu pravdivost, která vždycky směřuje k tomu celkovému smyslu. Ale jakmile je tam jenom to pragmatično, tak to dobré nebude. Děkuji moc za povídání. A já jdu na další otázku. Petr Křivan se rovněž ptá, myslíte, že jako lidstvo jdeme evolučně spíše zpět nebo vpřed? Vědecké průzkumy prokázaly, že IQ lidstva klesá. Vědci jsou vědci, ty měří, ale zase moc nemyslí, jak zjišťuji velmi často. To IQ klesá. Proč klesá? Protože nemůže neklesat, když je ten žák a student pochopen jako prostředek, který má sloužit tomu marketu. Jo? Když vzdělání je předávání vědomostí, dovedností, návyků, postojů a kompetencí k tomu, aby Evropa byla konkurenceschopná ostatnímu světu, tak se to vzdělání proměnilo na výrobu otroků pro trh. Ten otrok ale nesmí o tom vědět, že je otrok. Jakmile se o tom ten otrok doví, že je otrok, tak bude zlobit. Ano. Proto se to vzdělání bere jako polymatia, jako mnohovědění. Ale to by byl pak nejvzdělanější počítač, až ten má v sobě strašně moc vědění. Že jo? A on je pěkný blb. Ano? Čili ten člověk musí být probouzen těmi otázkami k tomu, aby nejdřív poznal sebe samého, což je možné, když současně je v rozhovoru s těmi ostatními lidmi, ale ty rozhovory nesmějí být naplánovaný. Jak je to v neděli vždycky u těch rozhovorů politických s Moravcem, že jo? To musí být tak, jak to máme my. Já nevím, jaký budou otázky. Ano? Ten rozhovor musí být součástí vzdělání, musí to být rozhovor pravdivý, až člověk není ničím jiným než rozhovorem. Ten rozhovor to je to soupatření s tím světem. My patříme k tomu světu tak a k tomu bytí a k tomu božskému, k těm bohům, že jo, kteří, jak říkají básníci, od nás kdysi utekli, tak my k nim hrozně patříme. Oni ti bozi utekli, jak to říká Hölderlin, ale zanechali tady na zemi své božství. A to božství je ta posvátnost. A posvátnost je nezištnost. A nezištnost je vzdělání, které vede k pravdě. A ne k nějakým vědomostem majícím sloužit na trhu. To samozřejmě taky, ale musí to být něco navíc. Jo? Musí to být něco navíc. No. Čili vážení páni ekonomové, vy nejste páni světa. Vy jste páni toho trhu. Což mě zděsilo v těch 90. letech, když se to potom stalo. Že? No, já už radši budu sticha, aby... Jen povídej, jen vyprávěj. No. Jen vyprávěj. Petr Křivan, vidíš to, že se pohroužil do těch otázek. Tady poměrně hodně hlasů v anketě, tak proto jsem je vybral. Vybral jsem ty z nejvíce hlasy, protože jsem věděl, že se rozpovídáme. A jinak všechny vás tady zdravíme, pokud jste se právě přihlásili, sledujete rozhovor vánoční, povánoční, silvestrovský, novoroční, záleží, kdy sledujete, s Annou Hogenovou, filozofkou. A je nám velkou ctí a je naším privilegiem to, že jste tady s námi. My vám děkujeme a děkujeme za každý váš komentář a případné sdílení. Otázka zní, dokázalo by lidstvo jako celek žít bez náboženství? To je velmi zajímavá otázka. Já jsem procestoval poslední čas hodně zemí s nejrůznějšími náboženstvími a filozofiemi, ať už od Afriky po Asii nebo dál. Petr dodává, poněvadž jsem přesvědčen, že náboženství jako takové je zlo, píše Petr. Mít víru chápu, ale... Ano, když to náboženství opustí tu nezištnost, tak opustí to posvátno. Víc o tom říkat nebudu, to si každý udělá už podle svého myšlení, ale víru vždy v nějaké transcendentno měli i ti lidé, kterým říkáme pohané. Ano. A co je zajímavé, že místa, která pro ty pohany byla posvátná, to je, tam cítili to, co je přesahuje. Tam cítili to, co se nedá vyslovit. Ale co je silnější a co před čím jako stojí v distanci a v pokoře, to je v tichu. Ano. To bylo prostě ta místa, která pro ty pohany byla posvátná. Byly to studánky, byly to vrcholy hor, byla to prostě místa, která jakoby opravdu spojovala tu planetu s tím nebem jinak než ostatní místa. Ano? Tak tato pohanská místa byla pak přebrána těmi náboženstvími. Ano? A jsou to i pro ně posvátná místa. Ty svátky, které ti pohané v sobě měli jako základ spravedlivého života a ctili je, což byly ty rovnodennosti během roka. Ano? Návrat světel, který má být teď, proč je taky Ježíšek, že jo? Jo? Tak Chanuka a Ježíšek a vůbec ty rovnodennosti, kdy ten člověk najednou cítil, že se mu vrací ta naděje do života, tak to také jsou svátky v náboženstvích téměř ve všech, úplně ve stejnou dobu, nebo v podobnou dobu, jako to bylo u těch pohánů. Ano. Ale co vím, je, že znám třeba jednoho nádherného filozofa katolického, jmenuje se Romano Gardini. Ano. A on tam píše, že žijeme tedy v době technologické a technika je pro něho jenom moc. Ano, moc. A píše tam v jedné knížce, která se jmenuje Konec novověku, je překrásná, tak tam píše, jakoby láska vymizela z obecného pojetí našeho světa. Lidé jakoby už jí nebyli ani schopni nejenom prožívat, ale i o ní mluvit. A teď tam říká, ale právě tady se otevírá něco, co možná jednou se objeví jako úplně jiná láska s takovou vroucností, která tady nikdy nebyla. Ano. Čili chci tím říct, že to náboženství a ta filozofie se někdy úplně potkávají. A taky chci říct, že pro mnohé lidi není ta filozofie schůdná. A potřebují místo, kde budou usebíráni a uvlastňováni a v tichu. Potřebují slyšet slova, že jsou přijímáni, protože bez absolutna se v podstatě žít nedá. Pro nás je to bytí, že jo? Pro věřící je to Bůh. Je tam nějaký podstatný rozdíl? Kdo ví? Ano. Čili náboženství, pokud tu svoji posvátnost nezakládá na tom, jak Němci říkají Uneigenützigkeit, je to hrozné slovo, ale je to na té nezištnosti, na tom obdarovávání, které je nezištné. Pokud je to obdarovávání zištné, tak je to špatně. No, tak je to špatně. Tak myslím, že jsem trošku odpověděla. Děkuju. Otázka další. Už máme tady pár otázek, dokonce tam je otázka, jsou tam i otázky na tebe, takže pozor závěru. Ano. A proč je současná hudba tak bezduchá a nepřináší emoce? Zrcadlí prázdno ve společnosti? Ano, přesně tak. Jo? Proto ti mladí někdy potřebují jenom ten rytmus, který vyhecuje, řekla bych, ty jejich tělesné možnosti do vrcholu. Ano? Jo? Opravdu chybí vroucnost tomu světu, je jenom prostě pragmatický. Ten svět je jenom pragmatický. A v tom se žít nedá, skoro se v tom žít nedá. Proto útěky na Srí Lanku, na chalupu, k Verdimu, ano, to je taky moje cesta v Praze, jo, než v té hudbě, tam prostě člověk potká ještě ten život s těmi propady, s tím, že musíme vydržet tu chvíli, která je úplně prázdná a tou prázdnotou nás bolí. Už jen to, že to vydržíme, že to předržíme a pravdivě to předržíme, pak přináší na konci něco jako přijetí tím celkem. Jestli ten člověk chce jenom si užívat, tak je to stejné, jako když chce mít pořád chuť k jídlu, i když se přejet. To nejde. Ano. Ta moderní hudba je opravdu obrazem toho, co prožíváme. Ty absurdity, toho nevyplněného smyslu, který potřebujeme, bez kterého se nedá žít. Kdy plníme jenom ty časově ohraničené cíle, které mají sloužit vypočítanému geštelu a machenschaft. To jsou ty problémy. To jsou ty problémy. Hrozné jsou ty problémy. No. Radši mi dej nějakou jinou otázku. Mě to připomnělo jednu věc, co se mi tady stala na Srí Lance, jak ty vyprávíš. Uh-huh. Tak v Kolombu, ve městě, jsem tam rád chodil takové jedné restauraci místních a před tou restaurací ležel pán s takovou otevřenou ránou na noze. A opravdu jako hnisavou. A tak jsem si řekl, dobře, tak jsem mu dal peníze. V té víře, že ty peníze použije, že se vyléčí, že tu nohu uzdraví, že si ji dezinfikuje nebo něco. Šel jsem tam za týden, noha ve stejném stavu. Tak jsem si řekl, to je zvláštní, tak asi lidi mu nepřispívají. Tady na Srí Lance měli tu ten převrat, kdy vyházeli ty politiky. A tak jsem mu dal znovu ty peníze. A řekl jsem mu, ať jako se jde vyléčit tu nohu, že on si ji tak jako šoupal a vypadal u toho sklesle a opravdu ta noha vypadala ve špatném stavu. Jo. No a po třech týdnech jsem šel znovu a on tam úplně ve stejném stavu ležel, s tou nohou ještě horší. A já jsem nad tím přemýšlel, jestli není v mém zájmu, větším zájmu, aby si tu nohu vyléčil, než v jeho vlastním, protože je to zdroj peněz. A tak jsem se načapal a v této filozofii jsem jako šel tím městem a já jsem tu celou pozornost celou dobu upíral k tomu jednomu muži s tou nohou. A pak jsem vešel do obchodu a jak jsem tak filozofoval a rozjímal nad tou myšlenkou, jestli opravdu on není produktem té společnosti a za toho nevyužívá. Pak jsem se i načapal, jestli nejsem příliš sprostý, když se dopouštím těch myšlenek, protože nevím, jaký je jeho příběh. Tak najednou přede mnou stála paní u pokladny a ona se na mě podívala a měla tam malej nákup a děti kolem sebe a vypadala opravdu jako, jsem z ní vycítil, že je ráda, že si to může koupit. A ona se na mě podívala, na mladýho kluka a viděla, že držím jenom jednu věc a ukázala mi, ať jdu před ní. Krásným gestem. A mě ti to tak zasáhlo. A já jsem si řekl, pro boha, no jo. Že jsem potom vzal celý ten nákup a zaplatil jsem ho. A říkám, Merry Christmas. Uh-huh. A ona úplně nečekaně se jako na mě podívala, přijala to. Nedělala žádný okolky, víš, jak to my občas děláme v tom Česku, jako ne, nepouštíte mě sedět, já to ještě vydržím v tramvaji, jo. Ale ona to okamžitě přijala. Poděkovala mi. A jsem si říkal, wow, tak v jeden den zažiju dva příběhy. Ten jeden s pánem na ulici a ten druhý, kdy jsem jenom vnímal a pozoroval a ona ale sama přišla a prokázala mi drobnou laskavost, že mě pustí před sebe, abych nečekal. No, tak jenom jsem to chtěl sdílet, jak je ten vánoční čas, nebo možná mě to nějak jako, jak se bavíme o tom systému a o tom, jak tam moc jsme a chceme tam být a marketovat to, jo. Takže že někdy ta pozornost a vnímavost může být někde jinde, než tam, kde je nám to ukazováno marketingově, kde ten vesmír jako říká, koukni se na mě a pak potkáš takhle maminku. No, tak to jsem chtěl jenom do toho vnést, tak když tak se omlouvám, že jsem ti přerušil, jestli k tomu něco ty máš. Jestli k tomu máš něco. Je to nádherný, jo? To vyprázdnění smyslu, který jako se v tom našem pobývání na planetě objevuje velmi často, tak to opravdu vede k tomu, že člověk má někdy radši ty vydělané peníze z rány, která mu hnisá a děsí kolem jdoucí, kteří jdou do hospody na jídlo nebo něco. A tak si vlastně vydělává. Jo? Někdo dokonce tohle to dělá proto, aby si mohl koupit třeba alkohol. A ničit se ještě víc. Ano? Ničit se ještě víc. Někdo to dělá proto, aby třeba mohl, je to jediný způsob, jak se dostane k penězům třeba pro děti. To taky je možné. Ano? Ale ta paní, která tě pustila, tak to je ta nezištnost. To jsou ty posvátný momenty, které v tom našem životě jsou. Mě to vždycky rozbrečí, když tohle to jako potkám. Jo? A jsem trapná, naši lidi na mě koukají jako na blázna. Jo? Protože to je něco tak jako, to je ta vroucnost. Ty střípky, ty vroucnosti, které tady jsou, a které by neměly nikdy úplně vymizet. Takže tomu třeba nějak pomáhat. No. Tomu rozumím moc dobře. Hm. Krásný. Yeah. Ali Hlaváček, jak smýšlíte o reinkarnaci a spiritualitě? Zdá se, že ve filozofii místo pro duši není. Tady píše Ali. Ano, ano. Ta reinkarnace, ta je u Platóna samozřejmě už dávno, jako je ve východních filozofiích. A duše, ta je základem celé filozofie. A byla vždycky, akorát psychologie, to slovo duše nemá ráda, ta mluví o psychice. A o psychických jaksi základních procesech, což je rozum, city, oni tomu říkají emoce, vůle, pozornost a tak dále. Ale filozofie, ta je od počátku založena na duši a nejkrásněji je to právě vysvětleno v té řecké filozofii, která už dneska se třeba v Americe neučí, což je podle mě hrozná chyba, kde ta duše je něčím, co nemá hranice, takže se do té duše vejde naprosto všechno. A je to to, co je jediné, nesmrtelné v člověku, že duše je pohybem, který vzniká ze sebe samého, to je Platónova myšlenka a definice. A když ta duše nepotřebuje ke svému zrození nic z toho okolního světa, tak je nesmrtelná, čili ty duše se vrací pak zpátky, že jo, to jsou ty staré řecké mýty, do toho hádu, ale o tom nemusím mluvit. Čili filozofie je jenom o duši, pane kolego. Filein je milovat a Sofia je moudrost a moudrost je hloubka a hloubka je ta duše. Čili psychologie ji nezná. Ta má jenom funkce toho mozku. A to se nám nelíbí ve filozofii. No, Tomášku, nevím, co víc, bych řekla. No krásný. Povídáme si už 1:15 a děkuji ti moc krát za tvůj čas. Já ti položím poslední otázku, která tady zní. Vám všem znovu děkujeme v tomto netradičním rozhovoru za všechny vaše komentáře, cokoliv. Děkuji, já si to pak pročítám po rozhovoru. Přejeme vám samozřejmě nádherný svátky, my se k tomu ještě dostaneme v závěru. Ale poslední otázka na tebe. Iveta Poláková, kde čerpáte pro sebe klid a pohodu? Moc krásná otázka. Vlastně všechny byly nádherný i tahle. No, Kdybych měla žít z toho a mít v sobě pohodu z toho, jak se lidé na mě koukají, jak se ke mně vztahují, dokonce někdy i ti nejbližší, tak bych ten klid a ticho v sobě neměla. Nemohu prostě nežít v tom rozhovoru se sebou samou, což se jmenuje starost o duši. Nemohu tedy nepochopit, že když člověk chce mít o sobě jistotu, tak musí sebe zkoumat. A to zkoumání je rozhovor, který vedeme se sebou samými a nejlépe tam, kde vás nic neruší. Pro mě jsou to tedy ten les a ta chalupa, ty stromy, ale samozřejmě v Praze taky takhle vedu rozhovor a hledám tu pravdivost. A hledám ji i tak, že ji třeba nenajdu hned v této chvíli, kdybych ji potřebovala vědět, abych měla v sobě klid. Já ji nenajdu, já najdu sice nějaké odpovědi, ale nemůžu sobě nalhávat, že tyhle odpovědi jsou pro mě takové, že já mohu potom z toho žít. Nemohu z toho žít. Čili já musím prodlévat i v tom, že tu pravdu dlouho hledám, že ji v sobě živím, že ty otázky k sobě pouštím a přes myšlenky těch filozofů a myšlenky vás, kteří se mě ptáte a myšlenky těch, které mám ráda i těch, které nemám ráda, se neustále snažím najít to, co je neskryté, vytrhnout to z té skrytosti a zavalenosti toho zmatku, který v sobě nosím, aby to, co je pro mě pravdivé, bylo jednoduché, čisté a lehké. Když to najdu, tak jsem na světě ráda. A dá se to najít, ale někdy to chvíli trvá. Já jsem navštívil tady v kině Avatara, i když se vyhýbám těmto těm trhákům, tak jsem si řekl, že to zkusím, protože jsem chtěl zažít ty lidi, jestli to je jak v Indii, když jdeš do kina, víš, jak to tam probíhá, to je docela divokost. A na začátku toho filmu zaznělo, že štěstí je prosté, ano. Že je to obyčejná věc. Ano. A mě to vyvstalo k závěru našeho rozhovoru, protože cítím velké štěstí z tvého vyprávění, z tvého sdílení. Cítím se nádherně. Moc ti děkuju za tvoji otevřenost, za příběhy. A vám všem také děkujeme. Přejeme vám, já za sebe vám přeju tu laskavou energii, ty drobné věci, drobné skutky, nezištné, protože, jak jsi říkala, že jsi chtěla plakat, nebo že chceš plakat, když se něco takového stane, já jsem z toho byl tak opravdu zaražen příjemně. Ne, že se to neděje, ono se to děje, ale bylo to nádherný vzkaz, který jsme si tam vyměnili u té pokladny. Byl to rozhovor. Byl to rozhovor, ano, byl to rozhovor. A to jsme se ani neznali, jo? Neznali jsme se a byl tam nádherný rozhovor. A já jsem si, vidíš to, já o ní teďka vyprávím, tady v tomto rozhovoru všem lidem a možná je inspiruji pro to, aby otevřeli někomu dveře, poděkovali, podívali se do očí, cokoliv drobného, malého. A ona možná řekla manželovi doma, podívej se, byl tam ten západňák a já jsem po něm nechtěla nic, žádný peníze. A on si představ, normálně mi zaplatil celý nákup pro děti a popřál mi hezký Vánoce. To jestli řekla, že mě chtěla pustit, to nevím, to už je jedno. My jsme se tam popovídali, rozumíš, přes ty energie. Tam už ty věci okolo popisné jsou jako... Tam jsou slova navíc, tam nepatří slovo. To je ona. Takže to, ano, to je, jak jsme si o tom povídali a vám všem chci popřát to samé, děkuju vám moc, dám ti ještě v závěru slovo, pokud chceš něco říci, ale já vám opravdu chci z celého srdce poděkovat za vaši důvěru a přízeň, protože za ten rok jsme učinili velké množství rozhovorů, toto je jeden z posledních v tomto roce a jsou to vaše impulzy, jsou to vaše podněty, které já přijímám a jsem jim otevřený a takhle se to tady děje. Tak o to mi to dává větší smysl a baví mě to. A víc bych tomu asi říkal zbytečně navíc. Dám prostor tobě. Aničko, dovolím si tě takhle oslovit, i když je to takové dětské, já to cítím, a dám tobě prostor, pokud chceš ty ještě něco vzkázat k závěru, jestli něco ti ještě vyvstává. Uh-huh. Já bych chtěla poděkovat za otázky. Ty otázky byly bytostné. To znamená, že se nebojíte dávat bytostné otázky a už když je dáváte, tak to znamená, že se ve vás zrodili a to je ta naděje, že opět bude to myšlení mít něco navíc, než jen cíle a funkce do té předvypočítané budoucnosti, ale že člověk bude žít pro nějaký celkový smysl, který bude vyvírat z něčeho, co je transcendentní, co je absolutní, ať je to Bůh nebo bytí, to už je jedno. Ano? A za to vám děkuji a byl to pro mě dárek k Vánocům. Děkuji. Veškeré odkazy najdete dole na paní profesorku Annu Hogenovou, na její publikace, pokud vás to zajímá, chcete se potěšit do nového roku a najdete tam další odkazy, případně na moji tvorbu. Děkujeme ještě jednou, přeji všechno dobré, krásné. Asi tak. Naschledanou.